Ty hele, že je fajn. Senza, taky se ti líbí. Stejně je krásný. Úplně k sežrání. No jo, holka. Toho tak mít. Já jsem do něj taky cvok. Hele, nezdá se ti, že mám v sobě něco aristokratického? Určitě. Hlavně ty oči. U nás v baráku jsou do něj všechny ženský zbláznění. A divíš se, to víš. Čistá rasa. Ale strašně choulostivá. Krásný a hlavně veselý večer. Vážení a milí televizní diváci, já vás opět vítám v našem muzeu komiku. Dnes se budeme smát společně s mužem, který se původně měl stát kožešníkem a měl převzít velice prosperující kožešnický salon svého tatínka. On ale už od mládí dělal všechno proto, aby se kožešníkem nestal a naopak se stal vynikajícím hercem. Já smekám, pane Kopecký. Omluvte mne, prosím. Už půl hodiny mám předsedat výroční schůzi Spolku pro ochranu vdov a sirotků. Páš, otrhu hrabinku. Tak to byl hrabě Ruprecht von Kratzmar, Miloš Kopecký. Jeden z nejpopulárnějších českých herců, kterému se povedlo zdánlivě nemožné. Získal si oblibu jako představitel záporných rolí. Tak co teď? Smím si krát hádat? Není třeba. Jak primitivní. Ale jak účinné. Jen se pokochej pohledem na tuto krásnou zemi. Brzy ji spatříš zblízka, jenže to už nebude ono. Jak se daří? Byl to prostě padouch číslo jedna české kinematografie. A lidé jeho lumpy milovali. Přinášeli totiž dobrou zábavu. Není větší potěšení pro ortodoxního lumpa, než olovo do nepřítele napumpovat jak pumpa. Za chvíli seš tuhej jako nikdo druhej, za chvíli seš červů potrava. Ua, ua. Já jsem Strossmayer. Já mám v Praze to náměstí. No ono není ještě úplně moje, ale co nevidět bude. Čeňková těším. Já Čeňková? No tak to by mě ani tak neohromilo, ale vy jste Alžběta. Já jsem vlastně zatím, kromě anglický královny, žádnou Betinku osobně nepoznal. Jednou to bylo v období, kdy popularita seriálu Nemocnice na kraji města doslova vrcholila a tehdy 55letý Miloš Kopecký byl na vrcholu slávy, byl to miláček národa. My po jedné premiéře v divadle na Vinohradech, kde také hrál, možná, že byl trochu naměko, řekl toto. Pane Nározny, tak mě řekněte, k čemu vlastně celá ta divadelní sláva je. Já v tomhletom baráku hraju už skoro 30 let nejrůznější velký dramatický postavy světového repertoáru. Hrál jsem tady Jindřicha, Harpagona, Richarda III. A pro většinu národa jsem stejně pořád takový ten kabaretní komik. On tyhle hry hraje strašlivě rád, že? Kolikrát je hraje líp než ty na divadle, že? Pravidla jsou naprosto jednoduchá. Ten, kdo řekne první štronzo, ten je forhont a ten druhý už se nesmí ani hnout, nesmí nic mluvit, že, Miloušku? Je, tahle ta legrace, to je Mildovo, to on strašně rád. Víte, Miloušku, pane hlavičku, takhle, Benku, tak. A je smítečko nějaký. Čau, Mildo. No, vidíte, a pak přijde jeden Strossmayer a lidé zjistí, že vlastně umíte hrát i na vážno, že dokážete být moudrý a laskavý. To je ale nespravedlivý, co? Dali jste mu, co jsem říkal? No jistě, po operaci, pane doktore, dáváme vždycky Rolzin.
Já jsem říkal, abyste tentokrát dali Eunalgit. No, ten jsme dali taky. Já neřekl taky, já řekl tentokrát. No jo, ale my dáváme vždycky Dolzin. Kluci, Sergot, ženská! Kdyby hloupost nadnášela, tak se tady budete vznášet jako holubička. Moje první setkání s Milošem Kopeckým, na které jsem se velice těšil, bylo v pořadu Dostaveníčko na Domažlicku, Miloš Kopecký, Pavlína Filipovská a Petr Nárožný. Já sám vám můžu říct jednu starou, nádhernou chodskou anekdotu, no to se umlátíte. Tak si představte, že jeden domažlický zvědolékař s jedním domažlickým doktorem. Dobrý den. Já jdu náhodou kolem a vy tady vykládáte s nějakou legraci, že jo? Ne. Tak jeden domažlický zvědolékař. No Pírek. Pírek jako jméno přesný. Že? Dobře. Tak jistý domažlický zvědolékař doktor Pírek s jedním domažlickým lékařem. Ano. Patejdl, Pírek Patejdl, to byla známá dvojice, ty tak na každý. Já bych to vzal celý od začátku, kdybyste nás vědovali. Já mám humor rád. Kde jsem to přestal? Pírek Patejdl. Tak tenhle ten doktor Pírek s tím doktorem Patejdlem se... Oboje na P. Leta se jako pošťuchovali, tak se jako přeli a ano, hádali. Počkejte, přeli, hádali, pošťuchovali. To, co děláte, lepší, než to bylo. Oni se moc rádi neměli, oni se nenáviděli. Oni se leta prostě přeli, o to, čí povolání je jaksi obtížnější. No jistě, ten důrazněval no, lékař svoje. Pochopitelně říkal, že je daleko obtížnější být lidským lékařem. Ano, to je těžší. Tenhle nevinný pokus o žert měl ovšem následky. Do televize přišel dopis, podepsaný celozávodním výborem Horní dolní Kotěhůlky, že měli schůzi v podniku. A protože většina podnikových zaměstnanců shlédla pořad Dostaveníčko na Domažlicku, nechápu, jak se mohlo stát následující. Pan Kopecký chtěl vykládat jakýsi vtip Pavlíně Filipovské a do toho přišel nějaký evidentně nepříjemný člověk s nepříjemným vzhledem, který v pořadu neměl co dělat, vmísel se do záběru, do natáčení, pana Kopeckého neustále opravoval, až ten vtip, který pan Kopecký chtěl říct Pavlíně Filipovské, doslova úplně zničil a pak dokonce to uvidíte, na pana Kopeckého zaútočil. Ale ne, vy to rozhňápáváte, říkejte to rychle. Co tam táháte tu ženskou, ta tam třeba nebyla. Co s pacientem? A ten zvěrolékař vám... Ale ne zvěru! Jedná se o agresivního psychopata, nechápou, jak tomu tomu přihlíže celý televizní štáb. Proč nezasáhl režisér nebo veřejná bezpečnost? A já mám humor tak rád! Žádají vyšetření celého případu a vysvětlení, že když už se takováhle věc televizi stane, proč pak ten pořad odvysílá? I tohle bylo tehdy možné. Miloš Kopecký se narodil v Praze před rovnými 90 lety. Bydleli tady naproti v ulici Vesmečka, kde jeho tatínek měl malý kožešnický salon. Celá ta ulice Vesmečkách byla jakýmsi symbolem životní cesty obyčejného člověka. Tam bylo všechno, co patří k životu. Obchody s potravinami, uzenáře, řezní, pánský módní salon, dámský, dvě hospody, nevěstinec, tedy hambinec, biografie a divadlo. Tam bylo všechno. Kdyby nahoře v Žitné byla porodnice a dole na konci hřbitov, tak je to perfektní. Mm-hmm. Tatínek toužil, aby jeho syn byl také kožešníkem a jistě si v duchu představoval, jak jednou ozdobí svou firmu nápisem Kožešiny, kožichy, Kopecký a syn. Ale mladý Miloš kožešníkem za žádnou cenu být nechtěl, naopak chtěl být tím, kdo si ty drahé kožichy bude kupovat. No a můj táta měl ideu, aby ze mě byl bohatý obchodník. Což je napůl dobrý nápad, to být bohatý je dobrý nápad, ale, ano, ale obchodník, to je nesplnitelné. Počkej, tady se odpočneš, strašně, dobrý. Počkej, postav tu automatickou pračku, opatrně na zem, tak, dobrý. Postavili jsme tu automatickou pračku na zem. No jo, máte in usa. To je věc. A
Co taková automatická pračka vlastně stojí? A víte, že ani nevím. Hodně. Něco kolem 10 000 nebo 12? 10 stačí platit. Pro pána tolik peněz, to vás u toho filmu tak dobře platí. No tak, ujde to. No. Hodně, táto, platí hodně. No ale počkejte. No počkejte, co pak máte v bytě vodu? No, všecko už je objednaný, paní Vodrášková, voda bude. Všecko bude. Všecko. Ano, hej, opatrně a hlavně radši potichu, ještě by nám to mohl někdo závidět, tady. No, kukor, v tomhle tom baráku, pitomim. No, znáš to tu? Ne, pozor, prádlo. No jo, špinavý prádlo, to je jejich. To je naše, tati. Aha, to je. Až vidět, myslím, že to Bartáčková zbaště. No, uvidíme, kde jsi sehnal tu nádhernou bednu. Jednou skladu mám za kámoše a za 20 by tam přilepil i ty Spojené státy. Výborný nápad! Jak říkal, už od malinka mu celý svět připadal jako velký, pestrý, barevný balón nebo dort, z kterého vždycky toužil ukousnout co největší sousto. A úplně nejraději měl noční světla Václavského náměstí. To byla jeho Broadway. Miloš Kupecký prý nikdy nesportoval, nechodil do Sokola, ale za Sokol, jak sám říká. Také se nikdy s nikým neprál, cítil se slabý a zbabělý. No, pokud je o tu zbabělost, za války se Kupeckého tatínek rozvedl s Milošovou matkou. Ona byla židovka, byla deportována do koncentračního tábora, odkud už se nikdy nevrátila. Miloš, syn židovky, musel nastoupit do pracovního tábora. A jak sám říká, obraz matky odcházející do transportu ho pronásledoval celý život. Možná, že právě tohle byl ten moment, ta prapříčina jeho pozdějšího psychického onemocnění, které velkého herce často krutě pronásledovalo celý život. No. Deprese a melancholie. Co může být větší paradox komikova života, že? Miloš Kopecký miloval vážnou hudbu a dokonce toužil stát se dirigentem. Ale také fandil Osvobozenému divadlu a Baladu z hadrů prý viděl dokonce 12krát. S partou stejně starých vrstevníků založili divadlo Tvar a tady na Národní třídě někde ve sklepním prostoru pro 60 lidí hráli divadlo. Jeviště prý bylo na bednách od Čerečku. Kopecký tvrdí, že to ale nedělal proto, aby se stal hercem. A jestli se hercem stal, no to prý musí posoudit jiný. Za války si Kupecký zamiloval divadlo Větrník. Hráli na Národní třídě tady v salonu Utopičů. Chodil jsem hlavně obdivovat Vlastu Brodského. Ten byl o pouhý rok a půl starší, ale už tehdy byl protagonistou souboru. Když se po válce Kupecký vrátil z lágru, oslovil šéfa divadla Josefa Šmídu a požádal ho o angažmá. Ten mu řekl, že herců má moc, ale že by naopak velice potřeboval někoho, kdo by pouštěl gramofon a tahal oponu. No, tak osenivý začátek to nebyl, ale Kopecký nakonec to místo přijal. A posléze si i v divadle Větrník zahrál. No a odtud už to byl vlastně jenom skok za bratry Lipskými do divadla Satyr.
Miloš Kopecký miloval ironii a sarkasmus. A rád těmito vlastnostmi své filmové a televizní postavy obdarovával. Ostatně v tom si byl trochu podobný s Hugo Haasem. A s Hugo Haasem měl ještě něco společného, co prozradím. Oba milovali krásné ženy. A krásné ženy možná na oplátku milovali zase je. To se pak ti svůdnici a sukničkáři hrajou s takovou praxí, co? Janičko, já jsem samotář. Kdybych seděl na větší lavičce, mohla by ke mně přisednout třeba nějaká jiná slečna než vy, a to já nemůžu připustit. Já jsem ochoten sedět buď s vámi, anebo sám. Jinou možnost odmítám. Je, vy tak kecáte. Ano, líbí se vám, jak kecám. Mm-hmm. Tak pojďte, já vám budu chvilku kecat. Kavárna má jednu ohromnou nevýhodu, že to není kino. Nevidím. Kino má jednu ohromnou nevýhodu, že se v něm nedá pít. Vinárna má jednu velikou nevýhodu. Musí se v ní jenom sedět. A čím vy vlastně jste? Kdybyste byl na začátku a mohl si vybrat, chtěl byste být zase hercem? Ne. A čím byste chtěl být? Herečko. Chtěl bych tě potkat i v Lukách. V Lukách je vláhem. Na všechny strany pokorné odevzdání. V Lukách je nejprostší života stůl. Rozlomíš chleba. Ženě dáš půl. Bezpečný úsměv svítí. Až k pláči je prostá kytička polního kvítí. A oblaka jdou. A jdou. A jdou. A jdou a jdou. Je vlastně docela zajímavé, že Miloš Kopecký jako mladý herec milovníky prakticky nehrál. Ta velká pestrá galerie milovníků přišla až ve zralém věku. A paleta jeho svůdců, ta se prosím neomezovala jenom na současnost, stejně dobře dokázal svádět i v historickém kostýmu. Co budeme dělat? Co budeme dělat? Musíme nás zamezit. Pospěšme. Co bys tomu řekla, kdybych ti na jednu noc zavřel muže? Jenom na jednu? Komtesu Brajovou jste svedl během 15 minut. Markýzu de Sirži jste znásilnil během jízdy z hotelu do opery. A na vévodkyni de Saint-Evert jste roztrhal šaty v divadelní loži. Mám se snad urazit? Ale uznejte, milostivá paní Marta. No tak aspoň to, co vévodkyni. Trhat? Trhat. A dá. Ruka? Ruka. Jste nádherný vandal. Pokračujte. Milostivá paní, co kdybych vás takhle polil benzínem? Ne, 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 to nemám ráda. No, jedna komtesa, kterou jsem tak upálil, si velice libovala. Až příště. A další aristokrat. Rokokový kavalír, baron Prášil. Pábitel a geniální lhář. No tak řekněte, kdo jiný ho mohl hrát? Thank you.
Vy jste měl přijít před 14 dny, ne? Já jsem tady byl, mistře, ale vy jste měli celý týden inventuru. No jo. Soňo. Milý pane Jelínek, Beránek. Jelínek. No já jsem říkal? Beránek. No. Je to všecko nějaký blbý. Má v tom prsty. Jediný film, který režisér Vladimír Svitáček natočil samostatně, byl vlastně jeho film absolventský. Má v tom prsty. Jmenoval se Konec Jasnovice s Milošem Kopeckým v hlavní roli. Nějaká. Dávejte dobrý pozor. Nějaká brunetka. No, spíš kaštanová. Dám vám pak jednu kontrolní otázku. Vydává se dokonce za Neboštíkovu neteř, má na to papíry padělaný samozřejmě. Ty papíry leží v sejfu u notáře Brombier. Ale pozor na muže s bradkou. Musíte o tom uvědomit okamžitě jistého pana... Schánou. Ahoj. Uvědomit koho? Padla. Končíme, prosím. Ale mistře, vy jste mi to nedopověděl. Pochopitelně konec úředních hodin. Mistře, pro boha vás prosím, řekněte mi, koho mám uvědomit. Je mi líto, pane Šulc, ale já se nemůžu dále astrálně vyčerpávat. To si vyřiďte na ústředí, ať vám platí přes časy. Poklona na shledanou. A slíbená otázka je tady. Jestli pak jste poznali, kdo je to ta půvabná opalující se dívka v bikinkách, kterou Miloš Kopecký zálibně pozoruje dalekohledem. Pokud říkáte, že je to Věra Chytilová, máte pravdu a vyhráli jste. Co? No pivo z vlastní ledničky, jak je to u nás dobrým zvykem. Věra Chytilová, pozdější slavná režisérka, byla v tomto filmu nejen filmovou partnerkou Miloše Kopeckého, ale po jistý čas jeho partnerkou životní. Manžela jste náhodou neviděl? Manžela? Ano, stojí dole s vaší neteří a čekají na tramvaj. Prosím. Co je? Moje neteř je přece v Teplicích. Aha, tak to asi nebyla vaše neteř. Promiň. Ve filmu Zítra to roztočíme drahoušku hrají Miloš Kopecký a Stella Zázvorková manžele. Račte si prosím všimnout jejich svatební fotografie na stěně. Je pravá. Evžene, seš tam? Jo, pojď už radši spát. Kolik to dneska hodilo? Co jako? No to filmování. Stálo to vůbec za to? Ale ani se neptej. Ještě nám ke všemu srazili daně. Příště radši zůstanu doma. Hele, dávej. Co? Ty řečičky, vodaník si nech pro kanára. Zatímco Miloš Kopecký se podle úředních záznamů uženil později ještě několikrát, Stele Zázvorkové, která dokonce měla v občanském průkazu příjmení Kopecká, tato jediná, byť krátká zkušenost, prý stačila na celý život. Slyšíš? Už zas. Ano, paní Bartáčková opět naklepává řízky. Přece mě nechceš povídat, že se rádujou řízkama každý den? Telecína. Paní správcová tvrdí, že mají známýho na jatkách. A my tady žužláme tlačenku s cibulí. Herdat! Tak ať aspoň neprovokujou! Chtějí válku? Mají mít. Rád bych přivítal v našem muzeu komiků poslední manželku Miloše Kopeckého. Říkal jsem poslední, ale jak to vlastně je, paní Kopecká? Vy jste čtvrtá nebo pátá manželka? Já teda si myslím, že čtvrtá, ale mluví se
jako pořád nějaká pátá, ale to jako nikdo nepotvrdil a s Mildou jsem o tom vlastně nikdy nemluvila. A je to příjemná nejistota? A mě to nějak jedno. Matildo, pa, Beruško moje. No. A? Buď tady hodná. Tak, pa. Žádný pa! Jestli o ten barák přijdete, tak z vás nadělám pstruhy! Na másle! To se netvařte tak kyselé. Na to máte dost času, až si vás pokapu citrónem. Ano, excelence. Šťastnou cestu. Propo! Ty kufry pošlete za mnou jako midkepek. Ano, samozřejmě. Po. A jak byste se vlastně vůbec seznámili? My jsme se seznámili v divadle ABC nějak tím způsobem asi, že si mě nějak Milda vyhlíd možná asi, no určitě. No a prostě poslal mi kytičku, jezdil s panem Horníčkem na zájezdy, posílal mě i pohledy. No a tak nějak to vyplynulo z toho a pak mě pozval do Alkronu. Koho to tu máte? Dědečka. A co to vidím? No dědečka. Ne, tady co vidím. Vy máte návštěvu? Já ne, proč? No přece vidím. Dvě křesílka, dva talířky, dvě skleničky. Ano, ale jednu láhev. To je tak, já jsem rozpolcený člověk. Všecko začalo tím, že jsem si zamiloval šachy. Šachy? Ano, šachy. Já jenom jestli ne dámu. Ne. Šachy. Hrají většinou sám se sebou. A po čase jsem si začal přesedávat. Tak jsem si zvykl na svou společnost, že když například dostanu chuť na kávu, tak uvařím dvě. Já jsem vlastně dva. A jeden lepší než druhý? Měl na Skopecký, kromě herectví samozřejmě, ještě nějaké koníčky? No tak on rád hrozně fotografoval, na kameru točil, nejspíš od tý dovolený, že jo. No. Psychodrama, nazvané Drama na chatě. Prosím, pusťte to. Tedy snímek začíná, jak vidíte, mužem, který stojí u vody v těžkém duševním rozpoložení a dilematu. Jít se utopit a nebo jít za psychiatrem doktorem Blzákem. Zvolil to druhé. Zde vidíte doktora, jak se usmívá. Však ví dobře proč. Ne, všechno končí v životě tak, jak on radí. Každý z nás hraje to pravý opak toho, co je. Já milence, spisovatel Melíšek, padoucha. Podívejte se o toho ničemu, jak chce... To mládeží, ano, to mládeží přístup, ne, prosím? Jeho padoušství nezná mezi. Co se někdy děje v pozadí, že jo? Filmoví režiséři využívali především Kopeckého komediální talent a jeho improvizační schopnosti a tak v jeden čas šel opravdu z komedie do komedie. Nemohl pochopitelně chybět ani ve filmové verzi Švejka a svého feldkuráta Katze odvedl opravdu tedy parádně. Tak už se tady, Švejku. Poslušně hlásím paket. Nemáte sirky? Poslušně hlásím, že nemám. Jak to, že nemáte sirky? Každý pořádný voják má mít sirky, aby si mohl připálit. Voják, který nemá sirky, je... Co je? Je bez sirek. Samozřejmě. Velice dobře je. Úplně bez sirek a vůbec si nemůže připálit. No, to jsme měli. Pijete kořálku? Kořálku nepiju, jenom rum. Vidíte tohohle pucleka? Pocem! Toho jsem si vypučil od oboleutnanta Feldhubera, je to abstinent. Se nestydíš, pitomče, víš co, by si zasloužil pár fracovů.
angažmá tady v divadle ABC patří jistě k tomu šťastnějšímu období na dlouhé divadelní pouti Miloše Kopeckého. Sem do Osvobozeného divadla jako mladík chodil obdivovat s pokorou a s úctou pány Voskovce a Vericha a jistě tehdy netušil, že právě zde se stane kolegou Jana Vericha. A to nejen na jevišti, ale i na filmovém plátně. No a ty si sedni tamhle. Sedni si. No posaď se, Martinez. No posaď se. Cigárko. Tak se podívej, Martinezi, co bych si o tebe přál. Mně by šlo o to, aby si mě řekl, co se tak povídá o Perikolové, tak v těch kruzích, kde ty se pohybuješ. Jen to nejlepší, výsosti. Jen to nejlepší. Mluví se o ní všude jako o talentu prvního řádu. Ano, ale na to jsem se tě neptal. Mně spíš jde o to, co se říká o nás dvou. Tedy o tom, že s ní mám poměr. Nedělej překvapeného. Celá Lima to víš, ty to víš taky, že ano. Přeci jsme dospělí muži, jsme muži. Já jsem tady sice místo král, ale to neznamená, že jsem tady místo muž. Vaše výsost má pochopitelně mnoho závistníků. A senora Perikolová má jistě také své závistnice. Ty jsi nenapravitelný lichotník, ale je v tom mnoho pravdy, v tom, co jsi řekl. Výsosti, mluvím vždycky jenom pravdu. Na prázdné místo, které tady na jevišti zbylo po Jiřím Voskovcovi, zkoušeli Jan Verich několik kandidátů, dokonce i Miloše Kopeckého. Ale nakonec, podle mého soudu správně, si vybral Miroslava Horníčka. Miloš Kopecký naopak po Janu Verichovi převzal jeho hlavní roli ve hře Byl Filip Filipek nebo nebyl? Řekl mi, já vám nalíji čistého vína. Jste ochoten za mě naskoušet během 4 dnů, řekněme, ta 4 dny, tuto roli? To byla role jak hrom. Ale to neštěstí nespočívalo v té velikosti toho úkolu, ale v tom, že jsem hrál za Vericha. A lidé chodili na Vericha. A i kdybych byl lepší než Verich, tak budou lidé zklamaní. Protože půjdete-li vy na rum a jak vám dá šampaňské, budete zklamán. Vy jste nešel, nebo chcete rum, a ne šampaňské. Prosím, paní, dovolte, abych se vám představil. Dělostřelecký nadporučík ve výslužbě, majitel velkostatku Gregorij Štěpanovič Smirnov. Madam, dovolte, abych se představil. Poručík artilérie ve výslužbě, majitel pozemku Grigorij Štěpanovič Smirnov. Co je, Libo, prosím? Milostivá paní, váš neboštík manžel, kterého jsem měl potěšení osobně znát, mi zůstal dlužen na 2 směnky 1200 rublů. Přejete si? Váš zesnulý manžel, madam, s nímž jsem měl tu čest se znát, mě zůstal dlužen na 2 směnky 1200 rublů. 1200? Ano, rublů. A zač vám zůstal můj muž dlužen? Ale tehdy jsme spolu za oves. Ano, za oves. 1200 rublů. A za co vám zůstal můj muž dlužen? Kupoval ode mne oves. To jsou dneska lidi neomalený. Ach, oves. A ještě jednu roli zdědil Miloš Kopecký po Janu Verichovi. Roli pana Vajcajta v báječné komedii Přišel na večeři. To ovšem už bylo v divadle na Vinohradech. Jan Verich se na kopejdu, jak mu říkal, přišel podívat a chválil. Jednak mi telefonoval, to si vzpomínám, pak mi napsal, bylo to takhle nějak. Milý kopejdo, on mi říkal kopejdo. Tahle hra je výborný kůň a potřebuje výborného jezdce.
To jste vy. Ten kůň vás neschodí a vy ho neuštvete. Váš Jan Erich. Tak dlouho mě štvali, až mě uštvali. Věru, že jsem nestál o to překročit práh tohoto nehostinného domu. Teď po 14 dnech krutých bolestí mě vy budete osočovat, že k ním nejsem dost roztomilý. Co mám dělat podle vás? To mám ten ksindl, tu holotu, tu pakáž snad zlíbat, nebo co? Šery, až se jednou vzdám toho svého teplého místečka u vás, napíšu o nás dvou knihu. Já bych se zasmál. Bude se jmenovat 10 let po boku kouzelného prince. No, podívejte se, vy víte právě tak dobře jako já, že my dva jsme spolu spojení téměř pupeční šňůru. No, ale dost již o mých osobních půvabech, za něž mimochodem dostávám $2000 za jedno vystoupení, což račte uznat, že v té všeobecné mizerii není nejhorší. Já, když jsem se s ním sešla poprvé, tak byl pro mne, jako pro mnoho mých kolegů, takovou trošku hrozbou. On vyzařoval velikou autoritu. Nevím, čím to dělal, prostě to měl v sobě. Jak se mi to později proměnilo v takovou milou, přitažlivou, laskavou záři, tak ze začátku to bylo takový nebezpečí, že tenhle ten člověk přece mě nemůže přijmout jako partnera. A taky v té první spolupráci na Vinohradech v jednom divadelním představení jsem začala strašně klopítat a nemohla jsem se vůbec dostat na jeho úroveň. Ten vnitřně jsem cítila. No, to potom proběhlo tak, že asi při třetí derniéře jsem ho v příznivý situaci pokropila láhví plnou sodový vody, takovou tou, jak jsem mačkala. Když to dovolila ta situace, já už jsem se tak jako rozlobila na sebe i na něj a takhle to dopadlo, že jsem ho v nečekaném momentě na tom jevišti skropila a on se rozesmál jako dítě. On se smál, nemohl se vůbec utěšit a to mě tak překvapilo. A zároveň i v něm to vzbudilo takovou sympatii vůči mně. Hrgot Himmelkruzifix! Kdy už konečně pochopíte, že jsem z gruntu jemnej, křehkej, něžnej člověk! A od té doby jsme byli úžasný kamarádi, ale to bylo lupnutím jako prstů. A pak se stávalo hrozně často, že on za mnou chodil a ptal se mě, jak má něco hrát, nebo jestli je to dobrý, jak to hraje, nebo jestli ta jeho partnerka, který zrovna věnoval svý rozbušený srdce, je v pořádku a co tomu říkám. A svěřoval se mi s důvěrnostma, se svojí žárlivostí, se svýma takovýma problémama tajemnýma, který asi mužský moc neříká. Já jsem káča pitomá, jsem si měla pěkně rozmyslet tenkrát, do čeho lezu. Já jsem si mohla vzít doktora. Měla, doktora. To jsi měla. No, to jsi měla. Mohla. Jenom já jsem se vdala do psince. No, hele, jestli se ti tady nelíbí, tak jdi za tím svým doktorem. Tady tě nikdo nedrží. Teď, to by se ti hodilo. Teď, když jsem s tebou promarnila ty nejkrásnější léta. Nejkrásnější léta, prosím tě, to byly nejkrásnější léta. Jaký budou ty voškliny? Vtipy. Mě se tak snadno nezbavíš. Víš, tenhle ten chlupatý, nenažralý háma půjde. Já si nenechám od psa rozvracet manželství. Viděl to svět? Ona snad žárlí na psa, je to vůbec možný? To může být ženská jedině. Tomhle tom já žiju, prosím, jo? S Milošem Kopeckým jsem hrála nejen ve filmech a televizních inscenacích, ale i na jevišti. Dokonce jsem s ním hrála i Pygmalion, Lízu Doolittlovou. Miloš Kopecký mistrně ovládal intelektuální notu. To byl takový, nebyl to ten lidovej komik. Teď já nemám na královnu ten původ. Ale mademoiselle, to je království. Původ nehaje Olli. Původ úplně vedlejší. Tak daleko oni ještě nedošli. A potom, vy jste krásná. Vy jste moc krásná věc. Moc krásná. U nás nebyla nikdy krásná královna. Vždycky ošklivá, kyselá, okulka. Mě v první řadě teď. Trošku tak. No to je výborné. To je perfektní. My fotografie pošlem prima. Já fotografovat jako Nať? Ano, fotografie. Tady v Nadech a ve školách všude Marx a Lenin. U nás královna. Všude královna. Královna v šatech od Christian Dior. Královna v bikini. Na známka královna. Všude královna.
Vy reklamála Lipno, Končice, u nás Gajskeli, Soraya a tak. Že navíc zábava, ale lacinější provoz. Lacinější provoz. Miloš Kopecký o sobě jednou řekl, já sám jsem velice kulturní člověk a do divadla chodím poměrně velice často, tedy přinejmenším, když v něm sám hraju. Kamarádi zase žertem říkali, že Kopecký je vlastně takový divadelní fluktuant. No a opravdu hrál v Národním divadle, v divadle Na Vinohradech, u Jana Wericha v ABC, hostoval v Semaforu a jeden čas chtěl dokonce hrát v divadle Jarida Cimrmana. No ale tak mě napadá vlastně, jaký pak divadelní fluktuant. V divadle Na Vinohradech hrál prosím rovných 30 let. Poslední divadelní štací Miloše Kopeckého mělo být právě zde pražské divadelko Ungelt, ale k tomu už nedošlo. Mezitím přijal angažmá v divadelním nebi. Já vás vítám, pane Nárožný. Dobrý večer, pane Hajne. Sejte se u nás. Děkuju. Já jsem přišel, abych si s vámi popovídal o panu Kopeckém. Tak ten k Ungeltu neodmyslitelně patří. Otevřel tohle divadlo 2. října 1995 a daroval mu tohle otáčivé křeslo, pravil tenkrát, Milane, na tom jsem roztáčel život já, teď je to na vás, roztáčejte život vy. Vy jste vydal tuhletu knížku. Já jsem ji četl tuhletu, ten váš rozhovor a pokládám ho za znamenitý. To byl původně televizní triptych. Česká televize oslovila pana Kopeckého, aby učinil zpověď svou životní a pan Kopecký pravil, že chce partnera, že je zvyklý z divadla na dialog a vyměnil si Haina, tak jsem se dostal k tomu natáčení. Prožili jsme spolu asi 50 hodin v přípravě, v bytě pana Kopeckého, u mě, v kavárnách. Chodili jsme spolu na diskotéky, pan Kopecký měl radost, když viděl mladá děvčata tančit. Že byl hodně otevřený. Takovou rozkoš z rozpravy, jako s panem Kopeckým, jsem od té doby nezažil. On pravil, že jsme si dopřáli výjimečný luxus a to upřímnost. Byli jsme k sobě fakt upřímní a myslím, že na tom výsledném tvaru je to i vidět. Pan Kopecký si vyměnil 3 témata, o kterých nechtěl mluvit, já jsem to respektoval. Mimochodem byl to Bůh, říkal, to je tak intimní téma, o kterém nechci mluvit veřejně. Bylo to židovství, které bylo tenkrát velice módním artiklem, nechtěl participovat, podílet se na téhle módní vlně. A pak řekl, nepředstírejme mé role manžela, otce, dědečka, to si taky vyměnil, že by nerad předstíral. To byla úžasně krásná doba, to byla éra nádherná. My jsme dělali divadlo, které jsme dělali s chutí, snad i dobře, to si troufám říct na základě toho, že tedy, abych byl přesně dobře, úspěšně. Bylo narváno, nikdy, spíše se tam lidi nevešli, než aby bylo prázdno. Nikde nebyla prázdná židle, nikdy. Vždycky bylo narváno. A ještě byla sranda ke všemu. A jak vzpomíná na Miloše Kopeckého jeho kamarád a dlouholetý kolega Mirek Horníček? Seznámili jsme se už v červnu roku 1945 a prostředí to bylo typické. Byla to zahrada psychiatrické léčebny, ale on ani já jsme tam prosím nebyli jako pacienti. Náš kamarád z divadla Větrník, Vlasta Podzimek, tam měl tatínka ve služebním bytě a my jsme si tam povídali na lavičce mezi záhony. Oče? Tak jak znám jeho i sebe, já mluvil patrně o banalitách, Miloš o filozofii. Já mu sděloval svou averzi ke špenátu a on svou sympatii ke Kantovi. Já mám přání, abych jednou v životě byl Milošem Kopeckým. A proč? Abych si mohl jednou zahrát s Horníčkem. Tak
ty bys si rád zahrát s horníčkem. Jo, strašně rád, hofu. No to nemáš velký ambice teda. To nejde o ambice, já jsem spíš fajn šmekr. Ale že je to let, čověče, co? To je let, co? Ne, to je let, co jsme se nesetkali. Jinak tě já potkávám, často tě vídám. Ale to umělec, víš. Vídávám tě často v knihovně po muzeích tě vídávám. Vyspanýho, jo? Ne. Nedávno jsem tě viděl v jednom filmu pro pamětníky. Ty se díváš na filmy pro pamětníky? No. Ty ze svou pamětí? Klidně. Hrál si... Hele, byl bys si schopen po těch letech ještě ten taneček, jak si předvést? Já myslím, že jo. Jo? Já myslím, že klidně, ale s kým to budu tančit? No s kým? Jsi měl partnera, ne? Máš partnera tady, tak? Někdo přijde? Je tak s tebou! No ne, počkej, zopakujeme se, napřed... Bylo to nějak tak. Počkej, hlavně to bylo s hudbou. To bylo s hudbou? Jste neslyšel? To víš určitě, to jiná. Tak počkej, bylo to nějak... Počkej, povědnej hudbu. Ty musíš začít současně se mnou. Ty jsi začal pozdě. Promiň. Stop! Ty jsi začal dřív. Ty musíš začít současně se mnou. V tom je ten vtip. Vizuální, že to je synchronní a že to je to. Stop! Teď to bylo dobře, viď? Náš pořad se jmenuje Komici na jedničku. Za co byste dali Miloši Kopečkému jedničku? Právě za tu určitou kombinaci té nepřístupné až ironické vznešenosti spolu s tím laskavým, až bych řekla venkovským duchem, kterýho jsem v něm objevila. Pan Kopecký byl z podstaty noblesní člověk, ale myslím vnitřní strukturou, to nebyl jen ten vnější obal. Miloš Kopecký by si zasloužil podle mě jedničku s hvězdičkou za všechno. Ale já mu ji dám za herecké zpívání, takové to parlando, to mluvení do muziky a polospívání. To uměl nádherně a mně se to strašně líbilo. Žralok zuby má jak nože a z těch zubů čiší strach. Meký mesr, ach můj bože, kdo dokáže šijet. A ještě mám jednu otázku na vás, pane Kopecký. Máte pocit, že vás něco ve vašem hereckém životě minulo? Byly některé role, není jich moc. V první řadě to byl Jágo v Otelovi. Toho jsem to užil hrát. Hrál se Otelo potom v Národním divadle, kde Jága hrál ne doopravdy, ale velemistrovským způsobem Jan Pilec. Ale to už jsem nebyl členem Národního divadla, to už jsem tu angažmá propil. Shylock, taky jsem neměl tu možnost. Shylock, aby si rád zahrál. Vlastně jediné přání, které jsem měl, které se splnilo, byl Meký mesr. Meký mesr, ach můj bože. Kdo dokáže, že je vrat na nábřeží, že kdy může, lec to život dokonal. Mor tam nebyl, víme jen, že Meký mesr blízko stál. Vyhlížel, chudák majer. Jestli se dnes Miloš Kopecký na nás díval a smál se, tak mám opravdu velkou radost, ale je to jenom malá splátka velkého dluhu, protože Miloš Kopecký nás
Rozesmál přece vždycky.